Ahoj, já jsem Oli a vítám tě na svém kanálu Olinium. Možná už mě znáš, ale věnuji se hlavně výukovým videím o chemii. A dneska se tedy budu věnovat takzvané esterifikaci. No a esterifikace je reakce, při které reaguje společně alkohol a kyselina za tvorby esteru a vody. No a teďka tato reakce probíhá mechanismem takzvané kondenzace, protože dochází ke spojení jakoby dvou molekul za malého odštěpení jedné malé molekuly, nebo za současného odštěpení nějaké malé molekuly, typicky tady to tedy bývá voda. Esterifikace je docela dost důležitá a ten důvod je docela zásadní, protože jednou z nejčastějších reakcí, která v tvém nebo ve vašem těle probíhá, je právě ta esterifikace. Takže si pojďme ukázat na reakcích a co k tomu potřebujete znát třeba k přijímacím zkouškám nebo k testům ve škole. Tak, no a teďka já jsem si to tady připravila na konkrétním příkladu. A to je tedy reakce metanolu, to je primární alkohol s jedním uhlíkem. A na kyselině octové, což je karboxylová kyselina se dvěmi uhlíky. Tak. No a pokud dochází k té kondenzaci, tak ještě takovou důležitou věcí, která na první pohled se nezdá, nebo vypadá jasně. Tady je docela důležitý ten mechanismus. Protože ten mechanismus byl studovaný a je možná pro někoho dost překvapivý, protože to studium proběhlo tak, že víme, že ta voda se odštěpuje samozřejmě tak, že z jedné látky musíte odštěpit vodík a z druhé OH skupinu. No a teďka, když teda se to studovalo, tak skutečně se zjistila zajímavá věc a to je ta, že z alkoholu se odštěpuje pouze ten vodík. A naopak z kyseliny octové nebo obecně z jakékoliv kyseliny se odštěpuje OH skupina. No a jak se to studovalo? Studovalo se to tak, že se připravila syntetická látka, kyselina octová, která měla tady ten kyslík, měla ne ten standardní izotop O816, ale byl to ta 18, to znamená ten těžký. No a tím pádem, když potom studovali tu vodu, tak zjistili, že ta voda, která vznikla, tak v sobě měla ten těžký kyslík. A tím pádem dokázali, že to vlastně vzniká z té, že ta OH skupina se odštěpuje z kyseliny. Takže to je jenom z pohledu mechanismu, ale ve finále my získáme látku, která je spojená vlastně z těch původních dvou dohromady a říkáme jí ester. A tady zvýrazním tu podstatnou vazbu, a to je ta vazba esterová. Tak, no a teďka takovou malou pomůcku, kterou vždycky říkám ve škole svým studentům, a to je to, že asi to, co po vás vlastně většinou budou chtít, je to rozpoznat, z čeho ten daný ester vznikl. To znamená, za prvé ho budeme muset umět pojmenovat, a pokud si nebudete psát tu reakci a dostanete přímo ten ester, tak to musíte zvládnout jakoby správně pojmenovat. No a co to já tím myslím? Myslím tím to, že když já se tady rozdělím na půlku tu esterovou vazbu, tak já prostě musím vědět, které části původně patřila ta levá část od ní. To znamená, která z nich patřila tomu alkoholu a která z nich patřila té kyselině. No a když to mám takhle rozdělené, tak si všimněte tady té důležité části. Tady na té pravé části tady mám teďka to C2O a to já vidím zde. To znamená, že vlastně napravo od téhleté čáry, která půlí tu esterovou vazbu, tak se vyskytuje, tak je napsaná vlastně kyselina. A naopak na té levé straně mám část tu alkoholovou. Takže já vidím, že vlastně ta kyselina má jeden, dva uhlíky a ten alkohol má jenom jeden uhlík. Tak. No pravděpodobně, nebo předpokládám, že vás ve škole učili to názvosloví, které používá takzvaného opisného tvaru. To znamená, že já můžu říct, že tato látka, tento ester tedy, je ester, který pochází z metanolu. To znamená, můžu říct takto, metylester. Jo, použije se ten uhlovodíkový zbytek, případně můžu říct ester metanolu, nebo metylester. No a je to metylester, potom té příslušné kyseliny, a to je kyselina octová nebo etanová. Takže jeden ze správných názvů, ale už jenom upozorňuji, že je jeden z méně používaných v té moderní literatuře i testech. A to je tedy správný název metylester kyseliny octové. Tak, ale jak se to používá dneska? To znamená, jaký název se používá raději dnes? Tak, začínáme zase tou částí alkoholu. To znamená, že když si to správně určíte, tak zase začnete tím uhlovodíkovým zbytkem. To znamená, je to metyl. Jo, pochází to z metanolu, takže napíšu metyl. No a teďka dám pomlčku.
No a druhá část musí být z té kyseliny. A teďka máme dvě možnosti. Buď to použiju systematický název, to je kyselina etanová, anebo můžu vycházet z latinského názvu kyseliny octové, což je acidum aceticum. No a teďka tedy tou možností první z toho systematického názvu etanová prostě použiju slovo etanoát. Jo, je to dlouhé A. To znamená, že metyletanoát je metylester kyseliny octové nebo etanové. A poznáte to vlastně podle té koncovky oát. Protože v té systematice se může použít tento název, ale úplně stejně já můžu použít název metyl pomlčka acetát. Protože jsme si řekli, že kyselina octová je acidum aceticum a proto můžu použít vlastně tu koncovku acetát, kdy koncovka át nebo oát tedy znamená ester. Takže já se hodně přimlouvám, abyste neměli problém třeba u přijímaček, abyste se naučili tento způsob. K tomu tedy musíte ale znát latinské názvy těch kyselin. Tak pojďme zkusit dál. Tady jsem si připravila takovou důležitou poznámku, která se nevždy dostatečně zdůrazní, a to je ta, že estery mohou být nebo mohou vznikat i s anorganickými kyselinami. My jsme sice v organické chemii, ale ta anorganická kyselina může reagovat normálně s nějakým alkoholem. Jedinou podmínkou je to, že když už známe ten mechanismus, tak ta kyselina musí být kyslíkatá. Jinak by vlastně nemohl vzniknout tedy ester, nemohla by se odštěpit ta OH skupina při té kondenzaci. No a já jsem si tady napsala příklad tedy zase s metanolem a tentokrát tady s anorganickou kyselinou fosforečnou, trihydrogen fosforečnou. Já ji tady pro jistotu rozepíšu. To znamená, kyselina trihydrogen fosforečná má tento strukturní elektronový vzorec. No a tady teda vidíme a víme, že tady se oštěpuje H, tady se oštěpí OH, to je ta voda tady. No a spojí se to na tom místě, kde se to odštěpilo, to zná přes tento kyslík. Takže tentokrát vidíme, že esterová vazba není tvořená, vlastně není založená na uhlíku, ale je založená na tom fosforu. Znamená to nějaký tzv. Fosfoester. Tuto látku bychom dneska měli správně pojmenovat jako metylfosfát. To znamená, tady se používá přímo jakoby tento, asi jediný, předpokládám. Asi jiný neznám, tak se přiznám, neznám jiný. A metylfosfát. Takže když kdekoliv třeba v biochemii uslyšíte fosfát, tak byste nad tím měli dost přemýšlet. Jelikož vlastně to znamená většinou ester s kyselinou fosforečnou. Třeba když uslyšíte glukóza 6-fosfát, jeden z nejdůležitějších metabolitů v metabolismu sacharidů, je právě glukóza 6-fosfát, což je ester s kyselinou fosforečnou a glukózou. To, jak se tam dostane nějaká kyselina fosforečná do vašeho těla, tak se pobavíme ve videích o biochemii. Takže určitě mě sledujte, abyste se na to později mohli podívat. No a teďka, to jsou tedy ty dva základní příklady. To znamená s kyselinou organickou karboxylovou anebo s anorganickou třeba fosforečnou. No já jsem si tady potom připravila další příklady právě na to poznání, kdy už nemáme napsanou tu reakci, ale musíme přijít na to, z které kyseliny a starého alkoholu vznikl příslušný ester. No a tady mám první příklad. Tak, no já si tady vždycky dělám to, že když to dostanu třeba jako otázku, tak si to v nějakém testu, tak si to prostě zakroužkuju a najdu si tu vazbu. To je tady, to je ta esterová vazba. A zase si to teda rozdělím na polovinu. A musím si určit, co je tady a co je tady. Tak, no a já už vím, že vlastně když tady mám to C2O, tak to znamená, že tato pravá část bude náležet kyselině. A tady ta levá část bude náležet alkoholu. Tak. No a teďka, když si napočítám počty uhlíků, tak mám u toho alkoholu první, druhý, třetí a na něm je O skupina, takže to musel být alkohol se třemi uhlíky, to je propanol. Napíšu si teďka zatím ty látky, ze kterých vznikl. A kyselina má jeden uhlík, to znamená, že se jedná o kyselinu metanovou neboli mravenčí. A latinsky acidum formicum. Tak. To znamená, a tady si napíšu tedy kyselina mravenčí neboli metanová. No a teďka tedy vytvořím ten název. Takže první z těch, které nechci úplně používat, ale je to propyl ester kyseliny mravenčí nebo kyseliny metanové. No a teďka půjdeme na ty dva, které bývají už problematičtější pro hodně studentů. To znamená zase předpona, nebo první část slova je zbytek od toho alkoholu, takže propyl.
A potom tedy pojmenu, když to dám systematicky, tak je to metanová kyselina, takže metanoat, jo, takže koncovka oat, a nebo propyl podle latinského názvu acidum formicum, propyl formiát. Jo, takže tohle je druhý správný název tohoto esteru. Tak. Další ester, který jsem se sem nakreslila, tak asi možná už na první pohled vidíte, že to nebude zase s organickou, ale bude tentokrát s anorganickou kyselinou. No a já jsem si rozkreslila teda jenom jednu jedinou skupinu. No ale vy tedy si musíte uvědomit, že tedy tady je ta esterová vazba, tady, která je přes dusík. Takže vlastně, když si uvědomíte, tak zase, kdybych si to takhle rozpůlila, tak na pravou část vidíme, že to bude ta kyselina, protože tam je ta dvojná vazba s kyslíkem. Tady je ten alkohol. No ale já mám identicky, jenom nerozepsané vlastně stejné skupiny tady. To znamená, já si ty čáry udělám i zde. A tím pádem tato levá celá část je alkohol. No a alkohol, který má tři uhlíky a má tři OH skupiny, se nazývá glycerol. Naopak tady mám látku, což je ta část té kyseliny. Když si napíšu to, co zbývá tady, toto NO2, tak to znamená, že my víme, že z té kyseliny se vždycky oštěpuje OH skupina, takže mi tady chybí ještě OH k tomu. Takže NO2 plus OH dá dohromady HNO3. Takže vlastně tou naší kyselinou je kyselina dusičná. No a tím pádem se jedná vlastně o ester, který má teda tři esterové vazby, takže to asi tři ester, kyseliny dusičné a glycerolu. No a vy toto látku znáte pod názvem trinitroglycerin, nebo trinitroglycerol. Napište mi do komentářů, čemu se používá. A chtěla bych jenom, abyste zkusili si pohledat, k čemu se používá i v medicíně. To znamená, vy znáte určitě ten jeden hrozně známý, jakoby způsob, čemu se používá. Ale zkuste najít i to, kde se používá v medicíně a konkrétně na kterou, řekněme, nemoc nebo při které situaci se dává. No a teďka další věcí, kterou chci po vás, abyste si opravdu procvičili sami, je ta, že mi určíte tyto dvě látky, to jsou estery. A já vám tady teda zvýrazním ty esterové vazby. Oni se dají totiž psát takto v řádku. A tohle já vždycky tady dávám svým studentům. Ten důvod je proto, že třeba v Brně na lékařskou fakultu vám typicky napíšou vlastně ty estery takhle v řádku. To znamená, že vy nevidíte tu C2O takhle rozepsanou, jak jsem to psala já, ale uvidíte ji právě napsanou takhle přilepenou na ten kyslík na tom uhlíku. Takže je to stejné. Jenom se to, aby se to psalo v jednom řádku, tak se to píše takto. Takže vaším úkolem je teďka si to nakreslit a určite mi, ze které kyseliny a ze kterého alkoholu vznikly tyto dvě látky. A napište mi jejich názvy. Pokud byste měli k čemukoliv otázku, takže zase komentáře napište a určitě se co nejdříve k tomu dostanu a vysvětlím případně v komentářích, anebo si napíšeme na Instagramu, takže si určitě mě přidejte na Olinum Chemistry, je vlastně můj Instagram, kde vlastně rozebíráme hodně moc otázek právě třeba z medicíny na přijímačky. Takže určitě si mě přidejte, případně to hoďte přímo do těch komentářů.